Podle zákona vám musím sdělit, že jsem Žid. No, a já zase Němec. Co má být? Moc mě těší Oskar Schindler. Dnešek se stane památným dnem. Mládež se bude po letech na dnešní den vyptat. Dáváš jim naději, to byste měl dělat. To je nelidské. Moc je to tehdy, když máme plné právo zabít a nezabijeme. Dráma Stevena Spielberga, oceněná 7 Oscarmi. Schindlerov zoznam. V středu o 20:25 na Jednotce.